Konnichiwa, ninja a bridge, jako bitch. Tak, rozhoupám se a jdeme na to. Tak, minule jsme skončili u pětky. U spirály, že jo? Jo, a teď jdeme na nuky. Nuk. Takže máme první kapitolu kompletní, ani se nám úplně tak hlava nezavařila. Tak, jdeme na další. Teď mi to něco říkalo. Nemám čas to číst. My home. Tak. To bylo patra. Jelikož jsem to hrál na Xboxu a asi 5 minut jsem přemýšlel, to mám to kecám, ale prostě přemýšlel jsem, jak se mám dostat do druhého patra, protože výtah tu není, schody tu nejsou, ale ono to i funguje tady. Což mě vůbec nenapadlo z začátku. Ta hra je prostě smrtelná. Tak. Tak, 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 tak. A jdeme na to. Takže kapitola druhá. Uděláme ještě tak 2-3 kola. Já jsem se natočil krátký to video. A uvidíme, co tady bude. Vortex. Černá díra. No.
moc nebudu mluvit, protože já jsem se soustředil, abych viděl, co vůbec dělám. Takže první kolo máme, zkusíme ještě jedno, dvě a... Tohle kolo budu to muset asi stopnout, já nevím, co se prostě děje. Jsme ve trojce, pak se zase vrátíme, takže končíme.